historických událostech napříč vlastně naší historii, jako historii lidstva. Jsou to samozřejmě subjektivní data, která jsem se vybrala. Ta data byla moje čistá volba a já věřím tomu, že najdeme spoustu dat, která by si zasloužila pozornosti, upozornění, že halo, jsem tady. A to se událo, to se stalo. Každopádně, proč jsem zvolila takové to docela těžkopádné téma, je proto, protože si myslím, že bychom neměli zapomínat na naši historii. V podstatě, ať už se kamkoliv podíváme, my jsme tvořeni tím, co se událo v historii našimi starými myšlenkami, že jo, staré myšlenky vytvářejí upgradeované nové, staré události neustále ovlivňují nás, novou generaci a generaci po nás, takže abychom nezapomenuli. Použila jsem dvě techniky, kterými jsem tu danou událost vštěpila do svých modelů. Ta první bylo klínové písmo. Klínové písmo je to nejstarší písmo, které prostě v historii lidstva můžeme poznat. A já jsem pomocí něj natiskla na některé oděvy data, letopočty, které byly spjaty s tím daným modelem. No a potom jsem teda k tomu využila i pocity, svoje pocity, že prostě k té dané události mi zrovna přišla zajímavá tahle barva, nebo třeba tenhle střih, tenhle pocit z toho modelu. Samozřejmě ty modely, které uvidíte ve videu, tak je jich pouze 8 nebo 9. Ono ta celá kolekce čítala 17 modelů, zbylé modely jsem prostě neměla kapacitu natočit ani nafotit, takže tady nejsou. A tak nějak trošičku celistvě i doplňují celou kolekci, dávají jí hlavu a patu, co se týče vizuální stránky, ale už i si myslím, že po těchto, u těchto modelů můžete vidět, že hlavu a patu dávají, když jsou takhle pospolu, protože podobné techniky v těch modelech používám, podobné odstíny materiálu, podobné prostě vzorování střihy, že jo, se tam opakujou velice často. No takže podívejte se, zhodnete, řekněte mi, co si o tom myslíte. Myslím si, že to bylo docela dost vtipné, jak jsem to točila sama a budu velmi ráda za vaše připomínky, za vaše názory a budu se na vás zase příště těšit.